Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Jak vidíte, dneska se vydáme do arény se zlodějkou. Ten balíček, který máme, není nijak pozoruhodný, není tam žádná legendární příšera, není tam ani jedna epická karta. Jsou tam dva voleje. A to je tak všechno, co se o tom dá říct. No, je tam jeden Knife Juggler. Fan of Knives, Betrayal, Assassinate, Perdition Blade, je tam, tady vidíte. Proti nám jde kněz. Útok za dvě asi není dostatečně silný, no, zdravý. Není to žádný začátek, tak je tam docela málo zdrojů karet v tom balíčku. Tak, aspoň na Northshire Clerica jsme připravení. Ne, že bychom ho nějak jako oškubali, ale aspoň ho přežijeme. Na sakra. Tak jo. Byl čart dlužnej tohle stát. No, co se dal dělat, byla stejně solidní šance, že ho trefí. No, tak už prohráváme hned po prvním kole. Tady tam něco. No, nezvládnem to, víc. No, zvládnem to. Jen tak tak. Chudák, soustý deckhand se musí obětovat. No, takže jsme utratili 8 bodů života. Na karty je to 2-2. A sakra. To se mu bohužel asi vyplatí, tohle to. Kdyby dal klerika, tak to přežije. Ten jeden úder, myslím ten můj Automarber. A co on může? On to může vyléčit. Bude to na 6 bodech života. Nějak nepěkně nám může zlikvidovat to Barbera. No, vidíme. Zatím to... Možná by bylo lepší to bouchnout. Protože on by to začal léčit a to by mohlo dopadnout hodně špatně. Už takhle to může dopadnout hodně špatně. Deathlord, Priesta, není dobrý znamení. Ještě nám chce zdarma zabít klerika, no to hodně není pěkný. Takže to vyléčí na 3 a my... Co uděláme my? Vyléčí to na 3 nebo to jak obětuje? Nevyléčí to, takže chce, aby jsme do toho bodli prostě jenom díkou, jo? Fajn, já do toho bodnu díkou, když to po mně chce. Tohle si ještě pustíme o jedna za ten detretl jeho a uvidíme, co se nám vylíhne. No, škoda. No, teď by bylo asi rozumný tohleto zabít. Když je to 4, může mít houli novou. Takže to zabijeme. Houli nova by nebyla pěkná. No, 18 budu života, on 30. To není úplně skvělý. Bestrusov. A sakra, co nám to tam nasadilo. Ale konečně, potřebuju to dát kombo na to. Doufám, že to nepadne na něj. Dobrý.
Tak. Když to utočím sem, bude to v dosahu Holinovi zase. To je takový plejtvání. A jim si to můžu dovolit, takovýhle plejtvání vůbec. Možná jsem to měl udělat jinak, nechat si toho trpaslíka s tou sedmičkou a obětovat tady v obránce. Rok. Mě netěší nějak moc. Se dá přežít. Vidíme, co si vytáhneme. No. Dobrý. Musíme bohužel obětovat pravděpodobně našeho Nightjugglera. Možná ne, uvidíme, co to udělá. Nebo počkat. Jde ho nějak zachránit. Budeme mít dva výstřely z toho. Kdyby jsme oba sedli sem, mohl bych to podnout. Asi ne, asi ho nejde zachránit. No, dobrý. V tom případě... Tam to padne. Obětuj se za nás. Škoda. No, jo, musíme. Není na výběr, bohužel. Holinovu přežijeme s dvěma popavoukama. Jeho tři karty ve mně nevzbuzují moc velkou naději. Ale uvidíme. Beztrusové. Sakra. Neutočíš nebo ne? Třeba. Nemá nic moc silného. Znamená, že budu muset obětovat ještě tady seržanta. Takže nemá mind control. No sakra. No, tak to si ubil trochu života. To mi zase tak moc nevadí. Mohl to být horší, jestli má mind control. No, máme ještě chvílinku času na mind control. Ještě máme chvílinku času, teď musíme začít útočit. To jsou tři kola, on se bude léčit, čtyři kola. Když tam něco připíchneme, díkol. No. Musíme začít útočit. Nebo ne? Mind Warden. No, jako, je bez karet. To trochu riziko. Auto Barber, fajn. No, ale jsem to zkazil, že jo? Takže se budneme za tři. Vypustíme mu plochu a budeme doufat, že tak 8 bodů života bude stačit. Že mi nepřijde mind control, tak houly nebo přežijeme celku dobře. Nejhorší by byl mind control. Grizzlyho obětujeme tady na tu 3-2. Protože za prvý se dostaneme na bránce. Takže riziko zautočí, ale s tím to mám. Na 17 já mám útok 10. To je na 2 kola. Můžu to urychlit, když ho Ne, nevíde to o jedno. Neudělám nic. Myslím, že jsme bezpeční. Proti mind control ne, no bohužel. Ale lepší, když nám ovládne tank, než kdyby nám ovládnul Belchera. OK. V pořádku, nasadím Belchera. Protože to budou 3 příšerky. Assassinate nás jistí, tak je to dobrý. Takže klidně bodnu. No, to vypadá docela dobře. Co by se mohlo pokazit? Mind control na Belchera by nás hodně zbrzdil. No, Assassinate. Ještě by přežil kolo. Mind control na tank
by mu nějak extra moc nepomohl. Taky by přežil kolo. Dobrý, tak to jsme zvládli. Tak nějak tak nějak vyšel, ale neměl jsem už moc jako sebedůvěru, když jsme byli v jednociferným počtu životů. Tak se mrkneme na další zápas. Ten nám tady dělá zvuky. Ani nepozdraví. Jenom prochází okolo. No, mák. Ježišmarja. Jo, máme tam taky, jak vidíte, dva draky v tom balíku. Proti mágovi. Asi jednoho draka nechám. Ahoj. Jo, už tady prochází. Tohle si necháme na později, toho piráta. Nebudu spěchat, vypadá to, že tady mám nějaký reakční věci. Vidíme to výborně, výborně. Vypadá to, že taky nemá. Takže jsme teda měli. Jo, ale nechceme ještě... Nechceme to uspěchat, protože ty komba, které se tady jde udělat, jsou docela pěkný. Tohle bude mít charge, díky tomu, že máme zbraň. Výborně. To bodnout. Skoro až vyplejt máme. Jona hraje takhle podivně a vyhrál jeden zápas. To Barbro trochu nevyužiju naplno. A to je jedno. Lepší nějak než vůbec, tohle možná byla chyba, možná jsem si to měl nechat na později. Ale já se na druhou stranu začneme tlačit. Tohle je to škoda, možná jsem měl zahrát toho draka. No, musí míč. Skoro. No, to je maximální štěstí, abych tak řekl. Nevyplýtval vůbec nic. Tak doufám, že to bude mít život maximálně dvě, to co se nám tady vylíhne na druhé straně. Dobrý, tak, no sakra. Se mi ani nechce do toho bouchat. Tak nic, no. Je potvora. Ještě jsem neprohrál, a blíží se to. Betrayal. Můžu udělat něco dobrýho. Můžu udělat různé věci, ale žádná to není nějak zářná. Já si do toho přece jenom bouchnu. A dám tam tady draka. Já to bouchnu, ať to tady nebo teda bude na dvě rány, no. No, chudák drak. Drak aspoň zabil jednu kartu, no. A dohromady nás stál víc, než nám vydělal, musím říct. Můžeme to tady nějak zaonačit, aby to dopadlo dobře? Můžeme, ale stejně to dopadne špatně. Střelili bychom dvě rány do tohohle a na to nemáme manu. To by mohlo dát jednu ránu. Dva, čtyři, já to zkusím, no. Bude ale flamestrike příští kolo.
Ani jedna z možností se mi nelíbí. Nevím, jestli to šlo nahrát nějak jako výrazně líp. Asi ne. Bude Flame Strike, tak nám přežije aspoň tady ten zbytek. Když nebude, tak to bude mě věřit. No? Aspoň, že nemá na to, aby do toho bodnul. A to může zabít různýma způsobama. Volej se mi ještě nechce moc vyplejtvávat. Může to zabít asi nejjednodušeji tady komandrem. No, vidíme. Nevyužil efektivně manu, což mě možná bude stát vítězství. A sakra. 7 života, jo. Ještě máš... cosi navíc. Takže má spare party. Mesterka, Betrayal. To Barber. Vypadnulo to kombo na tohle. Čím bych to chtěl nakombinovat? To možná vyplejtvaný. Kolik máme? 5. Padlo to na tohle. Mám tam ještě troga. A nevím, jestli ho bouchnout. Asi ne. Máme připravenou díku na zabíjení velkých příšer, to znamená, že bude hrát malý příšery. Tak máš tam ten Flame Strike už konečně. Blast na mě. Možná bychom měli začít útočit. Pořád jsme zranitelní na Flame Strike, ale on... On by ho už jako zahrál snad, ne? Až bych mu měl začít ubírat. Protože tohle to není pěkný. Rozbít pavouka nechci. Protože potom to bude Flame Strike dočistá. Já tam možná nahraju až příliš mnoho věcí na tu plochu. To je ono. Ach jo. Víš co, takhle. Jdeme na maximum. Takhle na tebe. No teď to trefíš, bebečku. To bylo podivný tohle, co jsem teďko zahrál. Flame Strike konec. Ne, jsem, jo, Flame Strike, tam je, už to tam cítím. Aspoň tak, aspoň ta pomsta, že byla. No, teď jsme prohráli. Jsem měl, nevím co udělat, no, možná jsem měl prostě bodnout tou líkou. Máme malinkou šanci. Třeba nemá obranu. Třeba nemá obranu. Překraje okolo toho Flame Strikeu dokud... No tak. Fajn. Jsem doufal zbytečně. Co bychom ještě mohli mít, co by nás zachránilo? Uu.
Co by nás mohlo zachránit? Taky charge. A charge jsme už použili. Myslím, že všechny charge jsme měli, jsme už použili. A to tam vysázím, buď to má, nebo to nemá. Máme tam ještě jeden volej. Ten by to mohl zvládnout, teoreticky. Když přežije tam vaši příšerek, jakože pravděpodobně nepřežije. Bránce asi nemá. Tak ten volej, no. A tak takhle. Naše ten přežije. Tak asi ani ten volej zase zachrání. No samozřejmě. Si za něj obodnu. Čofnul si za. Tak to smysl. Tak co by nás mohlo zachránit? Já vím, whoops, no. Neměl jsem do toho Flintstrikeu jít, měl jsem ho vožďobávat dál. Už jsi měl minulého smrtící úder, jo? Kdybys nedal ten Flintstrike, co? No, tak to bychom měli prohranu, takže víte, že je chyba. V klíčový moment se vám vymstí. Jako se vymstila mě. To byla jasná chyba. Tak zkusíme ještě jeden zápas a uvidíme, jak to dopadne. Že tam nebyla prostě dobrá hra proti Flamestrikeu. Jedině prostě, jenom nechat mizerný pole. No, byla tam dobrá hra proti Flamestrikeu, prostě ho bodnou tou díkou. No, to stalo se. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Chamtivost se nevyplácí. Jeden první. Znamená mít karet pro nás. Přítomnost na ploše nebo díka. Máme tam Troga. Dej tam tohle pínovinu. No co my teď uděláme, když mu tam dělá pidižvíka? Můžeme využít manu a zabít mu pidižvíka. Nebo můžeme prostě dát díku. Nebo můžeme zabít takhle. Přihodit na plochu, řekněme, pavouka. A ti paládinovi. Asi nejhorší consecration. To doufám teďko nedáš. Koukám, no. Tak, a jak mi na to můžeme odpovědět? To 7 bodů života, útok máme 4 na ploše. Pět, šest, můžeme to zabít, no. Můžeme to zabít pomocí tady Perlition Blade a totálního nasazení. Vyjdu nám odtud ty pavouky. Škoda, že ten Knife Juggler tam... No, s tím by to asi nevyšlo. Ne. No, asi ne, to by byla moc velká náhoda. Ale tím máš tajemství, no. Autobarber, ten je mi teďko na prd. No, já se ho budu muset zahrát. A no, zabiju, no. Radši ne, to by nebylo dobrý zabít nejdřív toho scientistu. To by mohlo dopadnout špatně. Tak to. A myslím, že to uděláme spíš na jistotu. Já jsem útočil, jsem blbej. No, tak jsem to zkazil.
To byla prostá blbost, jsem zapomněl, že už jsem utočil s tou minulou zbraní. Měl jsem zahrát auto Barbara a možná by se to trefil. No. Dobře, dobře. Fajn. Tohle se mi nelíbí. Díku si nechat. Asi si ji nechám. No, taky jsem to nepěkně zkazil. To je další chyba na mém účtě. Ježišmarja. Co se tam vylíhne? Slepice. Slepici teda zabijem. Teď by nám na ní mohl dát Blessing of Kings a to by potom bylo opravdu špatný. Kdyby ji pak ještě naštval. Tak to uděláš. Zautoč na nás. To je rozumný, ne? Ty ho ani nezabiješ tímhle s tím pohybem. Teď potom dorazím. A vidíš na nás. Ten Hunter. Reporting for duty. Tohle vypadá hodně rizikově. Tak, ukaž se. Co uděláš teď? Máme útok 15, to je polovina jeho života. On má taky solidní útok, bohužel. Budeme začít útočit na něj a ne mu vybíjet příšery. Překvapivé. Když je to má zdražený díky téhle tomu. No, to je mizerný, jako z jeho strany bych řekl, to jak tady hraje s tím. Jestli se chtěl obětovat, tak se měl obětovat na začátku. Jestli chceš zabít tohle, tak to zabij, no já to zabiju díkou. Tě nechám. No, to bylo pro mě asi nejlepší, zautoč na mě. Zautoč na mě. No, to bylo rozumný. Hele, vypadá taky zajímavě. Zajímavé, jestli nemáme smrtící úder třeba. Vidíme. 8, 10, 17 asi nemáme. Je to škoda, musím říct, tohle z toho. Velká škoda. Ještě tamhle. No to už nemám manu. Koukám, že jsem to měl zahrát jako první a mohlo to dopadnout vodost líp, mohl jsem obětovat jenom tohle z toho. Proč dělám pořád chyby? Nejdřív táhnout, nebo rozmyslet si celý tah a pak teprve hrát. Blessing of Kings, chudák náš drak. Jestli chce tahat karty. Vlastníkom Wisdom klidně si tahej jako. Takže 20. Teď můžu ubrat celá dost. Klidně si tohle bych mu měl asi zabít, i když
Škodí mi to tady nějak výrazně. Dobře, já mu uberu 7. Beru mu další 4, tam je zrovna obětu. Asi kdyby to umřelo na konci kryši nebo tak něco. Dělám si další díku. Hodím tam tohle. S tímhle zauto... Ne, já to rozjedu naplno. Buď to budeš mít, nebo to nebudeš mít. A tohle si můžu klidně nechat, to už nějaký holivní výsledek. Dobrý, takže to jsme tak nějak zvládli. Venture.com, mercenárie, není úplně nejlepší ve všech případech. Tak, to máme za sebou 3 souboje, takže se uvidíme v dalšího dílu. Mějte se.